Dobrý den, je tu další díl Pardubického zpravodaje. Vítejte u jeho sledování. Zástupci města Pardubic společně s vedením Pardubického kraje navštívili letiště v Karlových Varech. Důvodem byla inspirace a také informace o projektu rekonstrukce tamního letiště a výstavby karlovarské odbavovací haly. Parametry představeného projektu jsou totiž hodně podobné zadání projektu letiště v Pardubicích. Případné změny v projektu nového pardubického terminálu už bude mít na starosti nová ředitelka Hana Šmejkalová, která v současné době působí na pozici obchodní ředitelky ČSA pro Českou republiku. Ředitelkou letiště Pardubicích se má stát začátkem září. Návštěva zástupců obou akcionářů společnosti EBA, tedy města a kraje, a představitelů společnosti v Karlových Varech se uskutečnila za účelem informací o typově podobném projektu a zlevnění plánované výstavby nového terminálu v Pardubicích. Případné změny v projektu pardubického letiště musí být hotové ještě letos. Letiště v Karlových Varech bylo rekonstruováno a také rozšířeno o novou odbavovací halu. Pardubické letiště by se mělo modernizovat za částku 250 milionů korun. Nejedná se jen o halu, ale i o parkoviště a přístupovou komunikaci. Věc se má začít v příštím roce. Máme nějaké platné stavební povolení, máme platnou EIA, to znamená, musíme přizpůsobit případně ten projekt tak, abychom zase neprodlužovali termín počátku výstavby. Bude to stavět EBA, to znamená, EBA bude tak investorem toho terminálu a je otázkou samozřejmě, jakým způsobem to financování zajistit. Je tady historicky nějaká smlouva s vítězným dodavatelem směnečného programu, takže zase bude záležet na tom, jak bude vypadat finální verze. Cílem vlastně všech dalších kroků by mělo být to, aby v roce 2016 se začalo reálně stavět a pokud se nestane nic nepředpokládaného, co by nějakým způsobem ohrozilo výstavbu, tak já pevně věřím, že letní sezona 2017 bude už vlastně plně v režii nového terminálu. Pardubické školy prochází přes léto pravidelně rekonstrukcí. V letošním roce se magistrát vrhl do větších investic. Ty nejnutnější investice vyjdou město na 30 milionů korun. Dělníci se ve školách přes léto nezastaví. V Pardubicích se letos nejvíce investuje do základní školy Ohrazenice. Na kompletní rekonstrukci tělocvičny za 13 milionů korun, která se uskutečnila v minulých letech, navazuje zateplení všech tří budov školy. Nová kuchyň pak například vzniká v mateřské škole v Brožíkově ulici a sociální zařízení se opravuje ve školce Gebauerova. Letos jsme to trošku rozjeli ve větším. Kromě běžné údržby jsou celkové investice do škol téměř 100 milionů korun. Protože se vyměňují okna, zateplují se budovy, dělají se samozřejmě všechny havarijní stavy, které jsou potřeba v tuhletu chvíli vyřešit a kromě toho další údržbové práce postupně po celém městě. Na příští rok máme v plánu poněkud větší investice v programu IT, vlastně mělo by se říkat IT a ne ITI, jak tady někteří z nás teďka opakují, a hlavně je tam vybavení a vůbec zřízení centrálních polytechnických dílen pro veškeré základní školy centrálně na jednom místě a potom půdní ve stavby, kde by mohly vzniknout nové učebny, například takovým klasickým příkladem je základní škola Gorkého. Pardubické letní tábory praskají ve švech. Velký zájem je jak o ty pobytové, tak příměstské. Město jich podporuje téměř 50. Vedoucí se v nich starají o více než 2,5 tisíce dětí. Sportovní nebo estetické zaměření. Nabídka táborů je opravdu veliká a děti se během nich rozhodně nenudí. Například na příměstských táborech čeká děti celodenní program. Na noc se potom vracejí domů. My vlastně děláme třetí ročník, tak ten první byl takový zkušební, už loni byl slušný zájem. A letos my jsme prakticky měli 2/3 tábora obsazeny do konce března, protože už lidi, kteří to poznali, tak už jim děti dávají znova. Díky atrakcím, které tady máme, ten lanáček, vysoký lana, bodrovou stěnu, trampolíny, bungee trampolíny, takže vlastně děti jsou celé v pohybu. Věková kategorie je od prvňáčka až do 13 let, ale máme tady i předškolní děti, které vlastně jdou třeba se sourozencem. Ty děti už od 7 hodin tady máme. Kolem 10. hodiny mají děti svačinu, od 12:30 máme oběd, kde přicházíme do restaurace a kolem 14:30 je druhá svačina. Během dopoledne většinou máme, my jsme estetický tábor, takže tvoření. Pobyt dítěte na týdenním příměstí
gymnastickém táboře vyjde zhruba na 2000 korun. Určitou částkou přispívá i město. Město Pardubice rozdělilo letos na podporu jak příměstských, tak pobytových táborů částku 684 tisíc korun. Jenom pro představu, těchto táborů se zúčastňuje více než 2,5 tisíce dětí pocházejících z Pardubic. Ta podpora na ty příměstské tábory je počítána tak, že se jedná o 25 korun na den na dítě, v případě pobytových táborů se jedná o 29 korun na den na dítě. Jsem tady po třetí a líbí se mi tady. Teďka děláme skleničky a budeme dělat takovou vázičku. Byli jsme na celodenním výletě v Botanikusu. Doufám, že za rok zase pojedu. Na jeden prázdninový turnus většinou vedoucí přijímají kolem 50 dětí. Je důležité si ale místo pro dítě včas zajednat. Poptávka zejména po příměstských táborech totiž stále stoupá. A máme tu další letní rozhovor. Tentokrát jsme se přišli zeptat náměstka primátora Pardubic Jakuba Rychteckého, jak tráví léto. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, trávíte dovolenou spíše v zahraničí anebo zůstáváte v Čechách? My dovolenou, protože máme dvě malé děti, přizpůsobujeme samozřejmě dětem. A myslím si, že v České republice je spousta krásných míst, které lze navštívit, takže letos například jsme byli na jižní Moravě a druhý týden jsme byli na chatě. Je pro vás příjemnější aktivní dovolená, propojená se sportem, anebo spíše pasivní, kdy se opravdu odpočinete? Tak pro mě samozřejmě ta aktivita je důležitá, protože člověk, aby nepřemýšlel o práci, tak je potřeba být neustále aktivní, takže my raději volíme aktivní dovolenou, výlety, rádi plaveme, koupeme se, chodíme po houbách, takže určitě aktivně. Co se týče jídla a stravování, tak volíte spíše restaurace, kde si dáte třeba něco speciálního, anebo raději trávíte večery například u ohniště a upékáte buřty? Já si myslím, že dovolená pro manželku by nebyla dovolenou v případě, že by musela vařit, takže se snažíme volit samozřejmě nějaké pobyty, alespoň spolupenzí. Nicméně pokud jsme na chatě, tak není nic lepšího, než si sednout k ohništi a opít si pořádného buřta. Poslední otázka, víno nebo pivo? Takhle večer na závěr toho krásného letního dne. Jak kdy a záleží k čemu. Samozřejmě, že my si rádi s manželkou dáme třeba sklenku dobrého vína, protože si myslím, že to víno na té jižní Moravě, kde jsme byli na dovolené, tak to k tomu patří a tam moc pivařů nenajdete. Pane náměstku, děkuji za rozhovor a krásné léto. Naschledanou. Taky krásné léto. A tímto rozhovorem jsme zakončili další díl Pardubického zpravodaje. Naschledanou.